Čau to lidi, já jsem Aron88 a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme opět naši sérii z Minecraftu. A máme tu opět další díl. Takže, první co bych vám chtěl říct, takže asi po každém díle budu určitou dobu v offscreenu, takže asi jste si už mohli všimnout, že jsem zvětšil hradby. Takže asi o dva bloky jsem to, myslím, posunul. Dělám tady další vrstvy této zdi, protože jsem aj za kamerou udělal tady tenhle váš klasický design. Takže teď to aj krásně takhle vychází, že tady zatím není vidět prostě tam ten, tady toto, prostě tenhle výhled. Další. Před chvilkou jsem šel těžit, takže mám pár železné rudy, ovšem. Teď i momentálně necháme být, uložíme si sem všechno nepotřebné, opět vajíčka, nakladli sem slepičky, takže díky na kaši, hrozně si to vážím. No ale, teď už k věci. Jelikož tady už se mi začíná trochu dělat bordel a v inventáři taky nemám nekonečno místa, tak mě napadlo, že to druhé patro, což je tady toto všecko. Samozřejmě tady toto ještě není dokončeno, tady jsem toho trošku ukopal, protože tady bylo hodně štěrku. No a předtím jsem tady toto začal takhle trochu designovat a vlastně jsem si řekl, že teď už bych mohl začít zase natáčet, ale teď tu nebudeme kvůli druhému patru. Jasně, asi si teď říkáte, že by to akorát tak dobře navazovalo na ten minulý díl, ovšem. Dneska bych chtěl opět tak trochu designovat. Protože, jelikož teď máme dvě patra, a tady ty hradby už se mi takové jako přestávají líbit prostě. Už to není tak pěkný, se mi zdá. A napadlo mě, že v některých těch starých městech jsou takové ty podloubí. Asi si to někteří z vás dokážete představit. Kdo by náhodou neviděl, co to je, tak jde vlastně o to, že je to takový chodníček vlastně, který je zakrytý budovou a ten kousek vlastně té budovy, co přečuje přes ten chodník, tak ten drží takové zaoblené sloupy vlastně, nebo oblouky, bych to takhle mohl říct. A mě napadlo, že bych si to tady mohl udělat, protože jsem si tak říkal, že to by ani nemuselo být tak těžký si to postavit. Zároveň by to mohlo vypadat docela pěkně. Takže asi se rovnou můžeme pustit do toho. Plánuju to asi tak takhle, že prostě to bude takhle široký. Toto povede určitě do výšky, tady toto. A vlastně to půjde takhle, možná tady udělám ještě jeden sloup a vlastně tím bych pak mohl si tady ještě udělat nějaký balkonek. Já nevím prostě, ale 100% teď tady vykopu tady ty zuby, které jsou tady z těch hradeb, takže přeskáčeme na druhou stranu, vykopem. Takže, jak nám to vychází, takže jedna, dva, tři tamhle do té strany a dva jdou do tady téhle strany. Tady mi to ani nevadí, tady tato chodba bude asi k tomu, že tady možná povedou nějaké koleje asi, ale to mluvím hodně, hodně do budoucna. Ale teď zase k tomu našemu podloubí. Tady toto vlastně můžeme taky rovnou vykopat. No a teď teda, jak to bude. Asi to budu dělat ještě z kamenných schodů, takže rovnou si můžeme něco vycraftit, třeba takových, co já vím, kolik bychom si jich tak mohli vycraftit. Tak, tolik jsou čtyři, tak si vezmeme třeba takových, to je osm, takže vezmeme si 12. Podle mě 12 by tak mohlo stačit. A teď bude opět o to, jak moc to bude dobře vypadat. Takže, toto půjde 100% do výšky, takže ovšem teď ještě je otázka, jak moc do výšky. Jakož teď tady máme dvě patra, tak ono vlastně
Je teď hodně těžký jako říct, jestli bych tam vůbec chtěl mít balkónek. Protože vlastně ono asi předpokládám, že tam nahoře, v tom druhém patře, že tam myslím si, že by mohl být sklad, nebo skladiště nějaké. Že tady toto využiju celkově jako sklad, tady možná bude další sklad. Takže úplně nevím, jako jaký to bude. Každopádně, myslím si, že by nebylo na škodu, abychom věděli, v jaké výšce jsme, když jsme na úrovni tady toho našeho budoucího skladiště. Jo, jsme v takovéhle výšce. Takže já bych to asi udělal tak, že možná bychom mohli udělat to, že vlastně bychom mohli tady udělat takové balkonky, anebo to udělat čistě jenom do tady téhle výšky, to podlobí. A nebo tady toto ještě můžeme odkopat, tady ty zbytky hlíny, a dát to až úplně na vršek, protože podle mě už víc pater dělat nebudu, takže rovnou tady toto můžu vykopat. Takže, jo, jasně, já tam nedosáhnu. Ne, to nechci. Dobrý, tak. Dosáhnu. No a prostě, že tady toto bych vykopal svým způsobem. No a vlastně tady bych pak mohl jako to udělat až úplně jako nahoru, protože to by možná i vypadalo jako lépe, než kdyby to bylo to podloubí vlastně do půlky. Takže nevím, no. Je to zase takový to těžký rozhodování a mě tam řvou ty slepice. Jinak omlouvám se za ty slípky, ale ještě v offscreenu jsem je sem dotáhl, protože potřebuju vajíčka na ten koláč a jelikož jsem je ještě moc nerozmnožoval a nemám místo, kam bych je dal, tak asi zatím budou v mém bytečku, takže už se blíží noc. Jo, ještě není úplná noc, tak zatím uděláme tady toto a rovnou bychom mohli vykraftit dveře, protože dveře jsem myslel, že nebudou třeba. Ale očividně budou, protože vlastně pokud tady nebudeme mít dveře, tak je šance nám ty slípice zdrhnou. A to jak si nechceme, a už je noc, takže rovnou můžeme i se vyspat. Tak, jasně, teď bude pršet. Jo, a už přestalo, to je super. No a teď ještě, jak to tady bude s těma dveřmama. Jelikož toto nevypadá zrovna nějak extra pěkně, tak možná bych to udělal tak, že uděláme jednoduchou věc. A to je tady toto. A použijeme vlastně tady ty kamenné schody. Uděláme něco takovéhohle. A tady bych možná udělal. No, buď to můžeme udělat takhle, anebo jen takhle. No, podle mě bychom toto mohli nechat takhle, přece jenom vypadá to pěkně, a to jsem nechtěl zrovna. No nic. Takže teď hlavně musíme tady toto nějak urobit. No, takže teď je hlavní otázka. Chcem nebo chcu to dát úplně až tamhle do výšky? Jako podle mě by to bylo dobrý. Sice to, no ono zase, ale když to bude úplně do výšky, tak to bude jako vypadat podle mě divně. Já bych to asi udělal tak, že to bude mít tady asi někde konec, nebo tady. Tady bych asi udělal konec, prostě, že tady někde to bude končit. Podle mě to je tak akorát. Tak si myslím, že jo. No, takže asi to teda uděláme tak, že je dosáhnu tam. Dosáhnu, ne? Jo, dobrý. Dosáhnu. No, tak prostě to tam dáme takhle. Dáme si to tady. A vlastně tam bude končit to naše podloubí. Moc jsem nechtěl.
Nevadí. Tak, vezmeme si cobblestone, půjdeme na další zub, ať tam dosáhneme. Tak. Jo, a tady nám blok schází, takže tady to rozstavíme. Tak. A tady rovnou můžeme dát... Tady můžeme taky dát rovnou bloky. Tak, no to je celkem fajn, ale jelikož už mi dochází krumpáč, tak asi mám rovnou dva steky, to je super, takže rovnou. Vycraftíme si další, protože tenhle nám 100% nebude stačit, takže šup. No, tady už je fakt v tom maglajs. Musíme příště, nebo možná i dneska stihneme ten sklad, ale asi si ještě vezmu stack koblu, protože myslím si, že to budeme potřebovat, takže... Otevřeme dveře, zavřeme dveře. Tak. Teď to chce, abychom to dali ještě. Jo. Takhle to dosahuje semhle. Takže ještě tady musíme udělat tuto vrstvu a pak tam uděláme ještě jednu. Aby vlastně sloupy, které budou vést tady odsud na tomhle bloku, tak aby dosahovaly až k tomu. Protože teď, kdybychom to tady ukončili, tak ty sloupy vlastně budou blok před tímhle tady. Jako tady. A to by nevypadalo úplně pěkně. A dosáhnu tam, nedosáhnu. A? Dosáhnu. Tak, a ještě jednu teda. No, to bude vypadat pěkně. Až to takhle doděláme. Takže, vlezeme si. Vlezeme si na náš zub. Já tomu budu asi říkat takhle zub, protože nevím, jak se za středověku říkalo tady těmhle jako výstupkům z těch hradeb. Protože nejsem přece jenom nějaký historik. Sice dějepis mě baví, ale nejsem v tom tak dobrý, abych viděl, jak se říká tady tomuhle. Tak. To si děláš srandu. Tak. Ještě vrátíme. Ona pak ještě ty hradby nějak předělám, abych odtamtud nemohl padat, možná tady místo toho dám plot, ale nevím, no zatím bude asi stačit tady toto, protože podle mě zatím to, ne, až na moji nešikovnost je to všechno v pohodě. Tak, máme tady toto dodělané, tady toto můžu rovnou zastavit, takže se opět vrátíme a jdeme to udělat. Ještě mi ale možná napadlo, že... Proč se tady objevilo syrové kuře? Tady něco chcíplo. A já nevím proč. Proč tady jedno z těch kuřat chcíplo? What? Tak od nové verze můžou umírat na hlad, nebo co? No nic, nechme slepit se slípkama. Ale mě napadlo, že možná bychom ani nemuseli tady dávat ten kobl a že by se mohlo dát vidět ven. Což není nějaký obří problém. Ovšem, nevím, jak by to vypadalo zvenku. Takhle, když je to udělaný, tak to vypadá opravdu pěkně. Ale nevím, jak by to vypadalo zvenku. Takže, ještě uděláme takový jeden experiment, pro co ještě chci podívat. Dva bloky mezera je tady. Takže. Jeden, dva. Tak. Že by to bylo takhle. Jako nevypadá to vůbec špatně. Za prvé bych viděl ven. A za druhé by se do mě kostlivci nemohli strefovat. Já to asi takhle udělám, že to půjde. Ale asi do určité části pouze. Ať to není takový zase... No... Tohle bude asi takový poslední, no. Dál už to dělat nebudu. Tak. Jo, podle mě je to dobrý. Sice moc z toho vidět není, ale když se skrčím, tak tam jde vidět. No, nic. Zpět k podloubí. Takže, máme všecko. Máme. Super. Tak. Takže teď, co chci udělat, je asi něco takového, hele. Já ještě se jdu dolů, ať uvidím, jak to vypadá. Třeba takhle.
A co? Podle mě to není zlé. Akorát mám dilema ještě nad tím, jestli vlastně do té mezery, co tam vznikne, protože to bude 3 vysoký a z každé strany bude vlastně tady tenhle schod, tak vlastně nevím, jak moc dobře to bude vypadat, takže jo, teď. Tak. Op. Tak, znovu slítneme dolů. Můžeme rovnou odsud, protože se nám to doplní. Hele, vypadá to jako pěkně. Mně se to hodně líbí, akorát možná bych ještě dal na to louče, protože přece jenom neosvícené, já nevím, k čemu bych to přirovnal, jako tady toto. Prostě neosvícené místo je jako kuře bez peří. Nevím, to jsem plác, samozřejmě. Tak. A udělal bych to asi následovně. Že bych semhle dal torčku. A semhle bych dal torčku. Mně se to líbí. No. To je podle mě pěkný. No, to je dobrý. Toto chci, takže teď dostavím tady toto. Takže. Tady. Jo, toto. A ještě jeden sloup. Tak, šup. Takže, sem hledáme jeden. Ty jo, doufám, že mi to vystačí. Nechtěl bych vycraftit kvůli třeba jednomu blbýmu místečku dalších 6 jest, ale vyjde nám to akorát. Ty kráso. No, pěkný to je. Už teď to vypadá dobře, ale teď. Torče sem dáme. Tak. No, super. Tak zase vydrápáme sem. A umístíme sem torčky. Jsem tyho zvědavý, jak to bude vypadat, až to bude úplně kompletně hotový. Tak, tu torčku sebereme. Zlemna dáme torč. Poslední dáme sem. Tak. Teď se půjdeme opět podívat, jak to vypadá, ještě před tou nocí. Tak, opět. Odsud. Wow. To vypadá pěkně, ty kráso. Oh. Teda, tak to je mega pěkný. To se mi fakt líbí. Ještě to tady doděláme. Tak pak to bude úplně. Mua. No, každopádně, blíží se noc, takže co já bych asi udělal, tak je, že tady toto doděláme. Takže, vezmeme si ještě kobl. A pokud já dobře vím, tak teď vlastně bychom mohli být i přes noc v pohodě venku, protože pokud dobře vím, tak teď by sem neměli žádná monstra jako se umět dostat, kromě pavouku. Ovšem pavouci nejsou až takový problém. Takže tady toto takhle uděláme. Takže, akorát teda doufám, že někdo nepřijde ze zhora, což no vlastně jo, ze zhora se může někdo jít. To mi nedošlo. Aha. Tak to se možná přece jenom půjdu vyspat, protože ze zdola nikdo přijít nemůže, ale ze zhora může. Takže rovnou se můžeme jít vyspat, ať přeskočíme noc. Takže dělej, spi, super, ruce. Ráno, krásný den. Tak, a teď už jenom tady toto, takže. Půjdeme zase. Takže. Jak to uděláme tady? Tady buď můžu udělat terásku. A nebo to můžu dostavit až sem. A třeba bych se mohl dát torče. Hej, jo, to je dobrý.
Já vím už, co udělám. Udělám to, že tady toto takhle vystavím. Akorát mi zase asi nevyjde kobl. Tak, uděláme tohle. Přesně tohle. Si sem dáme ještě pomocné blok. Tak, a mě teď napadlo to, že vlastně tady by byla ještě jedna vrstva bloků. Já to tady už rovnou dostavím, ať to příště nemusím dostavovat, takže pojďte. Tak, ještě druhá řada, ať to je takový pěkný. A mě nevyšly bloky. Super. Tak to se teda hodně rychle utrací ty bloky, takže já si rovnou vezmu už dva staky, nebo rovnou a radši tři. Konečně ten cobblestone aspoň nějak využijeme ve velkém množství. Protože jenom já nepotřebuju nějaké obří cobblestoneové zásoby, řekněme tak. Tak, ale wow, teď to vypadá tak pěkně. Tak, pojďme sem zase nahoru. Jo, tady na to jeden blok nevyšlo, super. No, napadlo mi to, že tady vlastně by byla taková stěna a udělali bychom něco podobného, jako jsme dělali u tam těch dolních oken. Mně se tam teď nechce slítávat, protože vím, že by to vedlo jenom k tomu, že bych si bral srdíčka a možná by se aj dokonce zabil. Takže, prostě a jednoduše. Tady. Ještě uděláme, já to udělám docud, takže. Teď by to akorát chtělo, nebo já mám něco na mysli v podobě toho, že tady máme torčky a tady budou půl bloky. A takhle by to vypadalo jako nějak. No super, tam mi to spadlo. Ale bohužel nevím, jak je to tam přesně uděláno, takže já teď... Shit. Já teď ještě slezu dolů. Abych viděl, jak bych to tak měl udělat. Jo, tady mi spadl ten půl blok. No, jelikož teď tam jsou ty podloubí, tak asi to neudělám sudý, ale udělám to rovnou lichý. Takže tady si udělám nějakou značku. Jo, udělám si tady značku, že tady to má být. Jakože naproti. Tak, vylezeme opět zpátky. Ježiši, to je dlouhý. Ona bych pak mohl ještě zase v budoucnu tady mít nějaké koleje a ty by mě úplně vyvezly nahoru. Tak, skočíme sem. Tak. A teď ještě jaký by to mělo být. Jo. Teď jsem naproti tomuhle bloku, takže tady. Tady bude toto. Tady bude mezera, tady budou tři bloky a tady bude zase mezera. Takže můžeme se rovnou dát ty půl bloky a můžeme rovnou za to dát i ty torčky. Proč já slyším, že se mi ty slípky zabíjejí? Hej, to není normální. Já se fakt jdu na ně podívat a třeba jim dám aj semínka, ale jako... Kdybyste někdo věděl opět, napište mi do komentů, proč mi tady ty slípky chcípají, protože já je... Hej, děláte si srandu? Já tady mám poslední slepici. What? Proč mi ty slípky chcípají? Tady jako nějaký neviditelný duch, Herobrine, nebo já nevím co, já ty kraso poslední slepice. Já potřebuji nutně slípku. No nic, necháme to na Indy, ale ty kraso, proč mi chcípaj? Jako oni potřebují semínka od nový verze, aby přežívali? Hej, to je divný. What? Nechápu to. No nic, doděláme tady toto, už jsem vám spadl. Tak, šup. Takže, raz, dva, tři,
blok, raz, dva, tři, blok, raz, dva, tři, blok, jo. Akorát mě zase nevídou sleby. No, mě zbývá jeden sleb. Ach, jo. Ty kráso, tak jdeme ještě vycraftit sleby. No, tak kolik jich vycraftíme? Vycraftíme jich, až máme do zásoby, tak 12. No, 12 by mohlo stačit. A ty torče mi snad vyjdou. Tak, už to jdeme konečně dokončit. Tak, jsme nahoře. Tady dáme blok. Tady dáme blok. Tady dáme blok. Tady, tady. Tady to už můžeme rovnou zastavět. Tak. Tady můžeme dát ty slaby. Šup. Torče. Tak. Hop. To bude vypadat krásně v noci. Tady toto. Fakt věřím v to, že prostě to bude úplná lahůdka. Jako, nevím, jak moc silné světlo to bude, protože ty sleby značně to světlo tlumí. Ale třeba to aj bude vidět. Tak, jo, tady bych to mohl rovnou vyplnit, když už tady mám sebou ty bloky. O to odkopnu. Yes, akorát mi to vyšlo. Tak. No a vlastně co teď? Asi nám zbývá tak poslední 4 minutky. Takže já už asi jen tady toto dodělám, trochu to prodloužím. Takže šup. Hop. Tak. Ještě jo. Ještě poslední blok. A možná bych ještě rovno mohl dodělat to podloubí. Nemám sice ty schody, takže ještě vycraftíme schody. Ale doufám teda, že najdu ještě slípku teda. Lidi, prosím, kdybyste někdo věděl, já budu hrozně rád za to, když mi napíšete, nebo kdo ví, proč slípky chcípaj, tak mi to laskavě prosím vás napište, protože já jsem tady v tomhle bezradný, já jsem ty slípky scháněl takovou dobu a ty mi prostě umřeli. Já to nechápu prostě. Tak, jsem pokazil. Ty krása, ten krumpač ještě pořád žije, tam není nic vidět. Tak, a teď na které úrovni jsou ty torče? Na této. Tak. Sem dáme louč. Sem dáme louč. Tak, chybí ještě někde něco? Vypadá to, že ne. Tak. Wow. Ještě se půjdeme opět podívat z dálky, jak to vypadá, protože tohle podle mě bude vypadat fakt hustě. Teď ještě tady, kdyby se třeba přede mnou spalna slípka, tak bych se nezlobil. Wow, ty krásu, to je fakt hodně pěkný. Ještě tam dodělám tam ty věci, nevím, jak to mám říct. A bude to vypadat fakt mega pěkně. No, každopádně, děkuji moc, že jste se dívali. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu, takže zatím. Ciao!